Takže dobré ráno, vítám vás na mého vlogisku. Nemyslíš vážně. Jsem tady dneska s Radomzem. Já jen si to dobře. A Míšou. Píčanu. No a každopádně, dneska jsme na Staré Moravě, na Moravce takzvaně. Máme asi 7 hodin. Zakrojím si tu pár kuličkama. Starbajců, nahážu tam pár ořechů a uvidíme, co nám dneska přijde. Každopádně byla to krásná noc venku. Radek je úplně p***** zvole. Jsem dělaš ne, chlapky. Takže jsem tady vlastně od pátku do neděle, akorát v pátek, včera jsem přijel večer a nebo ráno zase pojedu, takže mám akorát vlastně jeden celý den dneska, v sobotu. Tak máme tu druhý kontakt s rybou, tak uvidíme, co z toho bude. Aha, mám taky záběr. Takže po úspěšném 10,5 kilovém kaprovi toho záběru utekly asi další 2 hodiny a té doby jsme neměli ani záběr. Uvidíme, máme zhruba půl šesté, jdem to tam nachystat, dám tam 2 dvacítky pod sebe, pikantní švestku na jeden prut, jsou v dipu. Je to od Big Bites, normálně klasika. A na druhý prut dám satana, to jsou 16 a dám taky 2 pod sebe. A je to od Bojlí z Měkule. Takže jdem to tam nachystát a uvidíme, jestli ještě nám dneska přijde nějaká větší ryba. Protože jsou tady velké ryby. Jediné, co jsme dneska chytli vlastně, tak byly až s kámošem vlastně dohromady asi 5 kapříků kolem 50. A až teďka zhruba ty 2 hodiny zpátky jsem chytl tu 84 přes 10 kg. Ale jinak slabota. Jinak je to tady plné úplně, celé všude tady na tom vlastně, co na tom jezu. Je to tady úplně plné a lidi, co chodí doma a toho, tak říkali, že vůbec nic, že jako nešlo. A my jsme je trochu pokrmili kukuřicou a tak, pár raket jsme nalazili jak šrutu a toho, takže nějaké ryby tam jsou, ale cejnu, kolik jsme vytáhli, to ani nepočítáme, jako to říct, že se jsme vytáhli jenom cejny, takže vidíme, jdeme to tam nahodit a vidíme se, léto. Takže teďka dám na ten prut, dám tu pikantní švestku, jsou to 20 v dipu, tak dám 2 pod sebe, takže pojďme to tam dát. Takže, napichnu si jednu, dám tam takhle 2 ty 20 pod sebou, ani to nebudu seřezávat nic, dám to tam takto, vezmu si zarážku, používám klasické tady ty normálně do bojlízu, do nebo do pelet, co se používají vlastně, tak to tam dám normálně jednu, klasický podháček, ještě si to narovnám. Čtverka háček, natáhnem to, tak dám si zarážku. Tak, vezme tam, narazím to, jedna, druhá. Jednu mám. Na druhý prut dám, jak jsem říkal, ty měkule. Je to přichod satan. A jsou to 2 16. Pichnem. Dáme na hlas. Takže dáme to tam zpátky.
Jedna, druhá, tak. Tak, a druhá je na světě. Nedávám tam ani žádné PVAčko, šrot, nic takového. Říkám, máme tam zakrmené, dávali jsme tam šrot, jsme tam dávali kukuřicu, řepku, krmné bojlize, tygři hoře jsme tam házeli kobrou, raketou, úplně všechno jsme tam házeli. Nějaké ryby tam jsou a uvidíme, no, takže. Ale ještě nějakých pár hodin, takže pojďme na to. Bye.